Já když jste říkal znásilnění, já bych rád připomněl divákům, že já jsem znásilňoval Ivanku v jednom filmu. Jaký to byl? To bylo... Pro dospělý nějak? No, vy jste myslel, že v pohádkách znásilňoval. To blbej princ znásilňoval. Ne, to byl film Andrej Sedláčkový. A bylo to podle autentické situace, třeba v Francii, a teď jsem zapomněl ten název, to si najdete snadno, dáte Kraus znásilnění a nechám to. To vyskočí. Ale horší bylo, že jsme se přitom s Ivankou strašně pohádali, no, já už jsem to tady říkal. A to jste byli spolu? To jsme byli spolu, no. Ale ona mě dirigovala, jaký mám znásilnit. To takhle, já jsem říkal, jediný požitek znásilňovače je, že si to dělá podle vlastního uvážení. Ale ona mě tak peskovala, že málem k tomu nedošlo ani, no. Musím tě svést. Musím pustím tě si svést. To doma hned. Cože? Že si to doma pustím hned. No, tohle si dejte zpomaleně. To bude rychlovka. To bude rychlovka.